Čusán, rybáři, rybářky, rybašťata, tak jsme zase na dalším rybníčku, tady už jsme jednou vlastně byli, že jo, ale nejsme na tom stejném rybníku, jsme na třetím rybníku, protože jsou tu tři podrevíry a jsme zase ve Střítěži, tu, kdy jsme začínali, tak asi letos asi skončíme. Jo, takže uvidíme, měli bychom tady chytit nějaké dravce, jako třeba okouny, jo, candáty nebo štíky a tak dále, tak uvidíme, že? Mm-hmm. Jo, dneska nás je tu trošku víc, máme tady osobního režisera, kameramana, produkčního a všechno možné. Je tady i ségra, tam sedím, tam záběru, normálně, tam sedím, jo, ségra, jo. Dneska nás je tu víc, máme tady i Majla jako podporu, nebo jako navnadu, ještě uvidíme, co s ním uděláme, jak nás bude štvat. No každopádně, jdeme rozbalit ten vercek, jedeme na to. Tohle máme teď udělanou takovou směs pro kapry, která obsahuje jahody, různé další takové extrakty, je tam i konopné semínko a tak, mělo by to strašně vonět, což jahoda má strašně voní. Přidal jsem do toho jako pojivo, aby to dobře drželo po krupě, tak jsem tam přidal ovesné vločky a strouhanku, jo, a to budeme používat tady na tohle krmítko, takže to tam hezky na to nahňahňáme. A budeme to házet s dalšíma návnadama. Takže hodíme si první prut. Bude to natěžko, takže zkusíme nějako kapříka chytnout. Uvidíme, jestli se nám to povede. Konečně něco vytáhnout, no ale máme tady dva pro štěstí. Není možné. A hlavně nechytit něco za sebou. Bude to dobré. Tak to se nám nepovedlo. A znovu. Po první nezdaru jsme se museli kapku tady to přeorganizovat a posunout se. A my jsme neměli žádné větvičky nad hlavama. Tak zkusíme po druhé teda. Žádná změna se nekoná. Pořád je to na těžko. Tak. A uvidíme. Pokus číslo 2. Tak. Hezky. Paráda. Tak se mi to líbí. Super. Jinak máme na hačku kukuřici takovou pletku. Jednu. Tak uvidíme. Takže jdeme teď na druhý prut. A zase jsem řekl to tak, že? Tak sorry. Učím se to neříkat, ale moc mi to nejde. Každopádně, teďka použijeme teda na strahu jakože rybku, ale už je mrtvá, jo. Byla mražena. Jo, nejsou to ryby prsty, jak znáte od Nováka, tak jako jo. To prostě uklejka, co jsme nachytali předtím. Jo, takže tady ukážeme, jak to propicháváme. Tady uděláme šup, pěkně přeřbítěk. Tak. Plave rybka, plave rybička. Tak, to bychom měli. Tak. A jdeme na to. Já tam chytím nějaké okonka nebo něco, zadatka, štíčku. Uvidíme, jak se to podaří. Šup. Šup. Nemo. Pas. Hej tam. Tak, šoupneme sem. Co to bylo? Na zlobivce. Šup. Povolíme. Necháme. Volně. Kdyby to náhodou mi to paslo. Asi mi to teda funguje takhle. Tak, dobré. Funguje. Pokáčko. Zkusíme trošku ty rybičky nakrmit a přilákat k tomu našemu místu. Použijeme na to vařenou kukuřici, kde paní domácí přidala cukr a česnek.
Prým to. Pojďme. No a my do toho přidáme ještě peletky. A budeme to střílet takhle dohromady. Těma peletkama. No, zhruba tak. Párkrát to tam nastříláme. A uvidíme, jestli se tam nezačne něco dít. Jestli možná trošku přilákáme ty rybičky k nám. Super. Tak za chvilku zase hodíme pár něčeho do vody. Uvidíme co. Takže rybáři, rybařky, rybařčata, s naším novým týmem se opět nepodařilo prolomit naši smůlu. Takže není to v nás, jo? Je to ve všech. No, každopádně, ani na rybku jsme nic nechytli, ani na nic ostatního. A Max to završil takovým stylem, že hodil prut, až to zamotal do stromu, který jsme potom nakonec urvali. Ten vlasec, ne ten strom. Ten vlasec, takže to balíme, že? A snad příště už to konečně zlomíme. A klidně se k tomu vyjádří, jestli chceš. Ne. Takže to končíme, tak zase někdy příště. Čauko!